Žima. Znač? Lodi. To je jedna. To byla dobrá. Já vím. Děkuji, že se to dobře. Já se ptali, že to fakt, to došlo na celé tak vyrost. Tak běž, není to zima? Proč tam? Říkal, že se mám jít sama. Přijel 3 na Benny a bude teď spát nebo ještě. 5minutová přestávka, jo? Dobře. Už se nerozprchá. Oni jsou před třídou jsou. Máme tu možnost jinka, víš? Já se nemám.
Jen super, nebuď prašná, sestřičko, dobrý junák, ať nebojde, chce poznat svět, maličko, před naší cesta, ať dokáží, hej. Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadám já vězle, zkrátka chlapec, tak má chvíli před naší zvláštní cestami. Kdo je tady lesa pán? Kdo tě s klidem oloupí? Já. Kdo hrůzu naháníš? Kdo se s nikým nemazlí? Sežrat, nesežrat. Zabijem, nezabijem, či budem, nebudem. Stůj, si pas. A my ti teď loupíme. Mně? Tebe? No což? Olupte. Vlastně spadnou zpátky. Počkejte si loupežničkové hodiny. Spadnou. Do zimy. To musí mít člověk ale ukrutnou sílu. Smutno, jsem tu tak sám, trošku smutno. Chybí mi tu ten, kdo by rád si se mnou zahrál. Smutno, jsem tu tak sám a jen trošku smutno. Ivánečku,
já, Ivane. Tak. Ty? Ano, já. A nejsi ty dědečku čaroděj? No tak trošičku čaruju, ale je mi tu smutno. Smutno? Smutno. Pojď, zahrajeme si spolu nahoněnou. Nahoděnou, s tebou, ty tě hned chytnu. Chytneš? Chytnu. Tak dobře, když mě chytneš, daruji ti první luk a vydej střelu. Platí? Platí. Ivánku. Ivánečku. Tak co, Ivane, chyť si mě. Dobrá, vyhrál. Jsi chlapík. A za to, že jsi přiznal svou porážku, daruji ti to, co jsem ti slíbil. O, to jsou kouzla. Já to jinak nesvedu. No dědečku, ty jsi čaroděj. Ivane, vrať se. A proč? Na to hlavně si zapomněl. Na co jsem ještě zapomněl? Zapomněl se starému člověku poklonit. A zemi. Poděkovat, ať zemi se mu pokloní. Nerad se klaním hned, to potom bolí hřbet, ať se ti medvěd klaní až k zemi. Ivane, no což Ivane, ať je fotvé. Medvěd se mi pokloní až k zemi, ale ty přitom ohnej svůj hřbet. Dobrý den, krasavce. Dobrý den. Jen se na mě podívej, nelíbím se ti snad. Nemám čas si s tebou povídat. Co máš na práci? Zalévám suchý pařez. Budeš dlouho zalévat? Tak dlouho, než na mě vyrostou květy. Květy? Ano, macecha mi to poručila. To máš asi náramně svou macechu. Ale ne, tak jak to bývá. A jak ti říkají? Jmenuji se Nastia. Nastia. Ano, ale říkají mi různě. Tatínek mi říká Nastěnko, sestřička mi říká Nastě a macecha mi říká ty čarodějnice, ty zmije jedovatá. Nastěnko moje milá, vezmi si mě za muže. Z hurta to bereš. Nelíbím se ti, jsem mladý a hezký. To ano, ale nehodně se k tobě. A proč ne? Chvástat se neumím. Což já se chvástám? Podívej tam tu na to medvědici. Jednou ránou jí schodí. Nechyt, přece máme týdata. Ďatko. Nasťo, co jste se mnou provedla? Ivánku. Nasťo, ty zmije jedovatá. Ivánku, ale já za to přeci nemohu. Proklínám tě, ty čarodějnice. Ach, bože. Odpust, dědečku Hybečku, odpust. A Ivane, říkalice medvědí. Podívej se na sebe, jak jsi vlastně žil, vychvaloval jsi až do nebe a rád si měl jen sám sebe. Pro sebe si jen žil a do něj si ublížil. Vzpomeň si na Nastěnku, jak jsi ji urazil. Nastěnko? Neuměl jsi vykonat dobrý slib. Nemá odpověď, nemá rada. Krát se rozhodne, zda chápeš,
nevím, co bych měl chápat. Tak půjdu a budu konat dobré skutky. A pak se dobrým tím na člověka proměním. A Ivane, nic si nepochopil, Ivane. Kdyby tam měli nějakou zatvornou ikonu, víš? No, co to by nebylo to právě ořechové. Ale je to hezké, že? No? Myslím, že se jít bavit mezinárodnou Julii. Určitě. hrníčku. Sama můj hrníčku. Když je tomu tak, dám ti pěták. Lidé, dobří, pomozte, já
potřebuji udělat dobrý skutek. Tak ho udělej. Zasedni si. A kam si mám sednout? Na hýbek přeci. Tak do krásy. A ty když moc daleko. Cesta bude velmi dlouhá, ať se nestrhneš. Ty uděláš dobrý skutek, když pařence pomůžeš. Poběžíš přes kopce mnohé, přes široká údolí. Dej si pozor, synáčku, ať tě nohy nebolí. Je můj chvíli, utíkej, a nevěře moc nebuď, až vidíš tam tu chaloupku? Ano. Tak to je moje království. Stačí? Děkuji ti, synáčku, děkuji ti, krasavče. Krasavče? Ano. Vysmíváš se mi? Co pak nevidíš, jaký jsem krasavec? Nevidím už pomalu 10 let, nic nevidím. Víš, oslechla jsem. Radši já bych měl oslepnout. Obelhaný dědeček výbeče. No. Ale už se nechci ani vidět. Už jak svatě chystá se,
taková už serka pracuje pilně od rána. Byt ráno sotva vstane, už peci oheň plane. Pevně se snaží, váží a smaží. Když ti zamete dvor a už prosím nás. Co vám mám říkat? A taková krasavice, ta se hned tak nepotká. Je, mináčku, to stačí, ale lidé říkali, že 2 cerušky máte. Koho jste potkali? Co vám to nalhali? Má matka jenom jedno dceroma a to jsem já. Ne, přizná průkaž tady tu druhou, každému. Jej, no což můžem se druhou ukázat. Nastínku, ty moje miloučka, podmilučka, ukaž se vlastů. Tak to bychom tedy nechtěli, jak strašidlo dovedí. Ano, dík, tahle se každý lekno musí, co po tatínkovi. Já, ale... Naši milí hosti, vás máme. Pustěte masečku, jděte nám co libo. Můj syn mohl rád musí dát. Ano. Ne, a dáme vyslejí bočný vztah, tak je to zvykem. Babuško. A my se snažíme se podívat, jaká je to hospoda. No a co nevěsta? Ženíchovi líbí se. Mámo, pomoc, pomoc, mámo! Markuško, co to děláš? Markušenko, Markušenko. To se musí pořádně přimázat, houbičko. Tak vy nechcete moji děrušku? Kdo vám řekl, co my chceme? Snad ano, snad ne. Ať si musím sám rozhodnout, kterou dceru z kterou vás vybere. Děkujeme, že jste se s náma tuhle polovinu vydrželi, ale teď potřebujeme malou přestávku, abychom něco přeměnili. Děkujeme. Jdeme si projít po škole? Můžem. No jako, Tereza má štěstí na učitelky, že? Fiurou, proč jim pozvali Beželu Fiurou? Aby našla pekarovku. No. Dobré. Vyzná se to je. Ještě bude, že je tam lidi, řekl, že hlavní fakultu jsou Duci, Teresina, Tamara a ten samozřejmě Pavel. 4, jo? Dobře. To je super, jako. Ale nemáme, ne? Teď to mají dělat. Řekl, že To je hůl té babky. Musím jít přinést. Bez ní přeci nemůže chodit. Výborně, Ivan, výborně. Snad je ten šamba, snad se mi to zdá, snad se mi čarně jen vysmívá. Zlý kouz na mě hlavu splet, že jsem musel běžet až sem, za letícím peříčkem. A tady jsem se poprvé potkal s Nastěnkou. A pak, že už je samý květ, kdo ví, jestli na mě pořád myslí. Zlý čaroděj mi už asi neodpustí. Teď už mi zbývá jen jedno. S Bohem, Nastěnko. Nastěnko. Přivedu svoji Markušce ženicha, on prosím za nás tě postýchá. Odvezi do lesa, nech ji tam, ať už ji doma nepotká. Možná. Jatku to nežím Nastěnka, že? Ne, dceruško, já tě tady v lese nenechám. Ať mě ta má babka třeba utrápí, ať mě dostane do hrobu. Já se Nastěnko ničeho nebojím. Všechno jí řeknu, všechno. Ty tě utrápí, tak
prázdnýma, Táče, ach, netová milá, mé medvěd je na přesilná, mrazivá. Jsi zlý, mrazíku, jsi nelítostný. Já nejsem nelítostný, i mně je líto ptáčka zpěváčka. A kdo se jednou blízko mé berle ocitne, usne. A už nikdy neprocitne. Co je s tebou, má milá? Hej, Saně, a stylky tě zvyležíte. Je, Sarkile, je. Ještě si s tebou na tvé svatbě zatančím. Ale já se babuško vůbec nebráním. Nebráníš? Já neznám tyhle věci, jak se dá vůbec speci. Jo, aha! Ukaž mi tedy, jak se na lopaty sedí. Sveš a drž! Pevně se hláš, co vás poučí, kdy to nic těžkého není. Šťastnou cestu. Já se peču, já se schválím, A vy jste prašivci, nebo vás spálím na popel. Už víš, kde může Nastěnka být?
Nemůže být. Jaká jí mohu zachránit? Aha, zachránit. Mluv ty, pane. Mluv ty zlá, Jáno. Mufír! Šaltýr! Tu máš sánky a kolotky, krásné sánky, samochodky, sami řídí, sami jedou, na snímku tě dovedou. Kožíšek jako nový, ani ho vrátíš. To mám radost. Au! To mě zase loupas. Jízdy! Ani jíst mi nechutná, ani spát mi nechutná. Ten, co tu byl, mě urazil. Stařenku upohu. Už jsem ho sníst chtěla. A nesměla. Já mu na lopatu, já mu zasedla. Kočárku můj, kočárku zlatý, jsi jak peklo černý. Služebníku můj věrný, teď musíš mi pomoci. Víš, kam vede tvá cesta? Ivanova nesta, a teď se na smrt přichystá. Ale to mám radost, to mám radost. Neboj se, máma, všechno dobře dopadne. On na tebe nikdy nezapomene. No, já se půjdu podívat po kraji, co mé čistí a jedičky dělají. A ty to pěkně hospodař. Neboj, já se za tebou za chvilku vrátím. S Bohem, dědečku, s Bohem. Tak je pracovitá? Nastěnko, odpust, že jsem ti ukřivdil. Ivánku. Nastěnko. Ivánku, jsi nějak hezčí. Hezčí? Ano. No, dřív jsem myslel jen na sebe a teď chci konat dobré skutky. Co ti toto roste? Vypadá to jak medvědí kůže pomoc, bože. Kde? Co? Dělala jsem si s tebe legraci. Nastěnko. Ano. Iván. Ty mají taky hloupé dětky, ale ne tolik
Na místa. Rychle. Jdeme s Merlou. No je ale krasavice. Lesní panovníci, lupiči a loupežníci, teď můžete přilepšit si. A jak? Máte s rukama tu, vybrat 4 větra a mě dělat kolik chcete. Ty jsou práce, že tady krásně. Pojďte sem, mě děláky jsou jenom a pro vás mám zlato, ale až po práci. Co? Vy mi nevěříte? Vy mi drahoruškové, vy jste tak džoucí chlači, si pro vás to bude lehké, je to správná maličkost. Pojede touto cestou Ivan, Dominci, se svou nevěstou. Chyťte je, zvažte je, mučte je, zavte je. Jasné? Jasné. Na místa! A pozor, Ivánku! Dej peníze, babi. Okradli babušku, okradli Jagušku. Pomoc, Ivánku. Ivane, teď poznáš. Teď poznáš odpadu za polopatu. Budeme moje košťáčko. Ivánku. Šmachuja.
právě to je všechno potřeba nafilmovat. Na těchto kruzlích mamka cvičila. Trefa přímo do černého. Jo. My pak dáme Teresce seznam, řekne dětskám, kdo to bude chtít, tak jim to skočíme. To je jasný, to jak to jednou budou mít, tak to je paráda. Teď jsou ty předpubertální, tak to bylo blbé, to nechcem, a za 5 let už... Tereska pak vysvětlí, že děvčata jsou trošku jiné, jo? No jistě. Nemůžu ještě vždycky dost prožívat. Překvapený Jirka, 10 minut před odchodem do školy říká, my máme mít, já mám mít nějakou vestu a chloru. 10 minut před odchodem do školy, předevčerem třeba. České Natočíme ten nepořádek a bude. Jo, natočíme. To, co zbylo. Nepořádek to.